čau, tady Fujinu zabíjí 10 prasat, jsme u dalšího 6. parku na Spire 1 a teď se vydáme do levelu Crystal Light, který je hnedka po tom, kde jsme skončili naposledy, jenom jsem trošku bez nahrávání popošel tím domovským světem. A myslím si, že ano, je to závodní level, který moc neumím, takže uvidíme, že ho dosáhnu. Už tak z toho budou aspoň nějaký džemy nebo něco. Tohle je hodně těžký, aspoň na mě. Aspoň jeden, yes. Tak, jsem nestih. All in one, ne. 120 gemů, aspoň, když nic jinýho. Jeden level nahoře. Ne. Se mi to trošku laglo. No, tam je Wizard Key. To vypadá hezky. Takový tma. What the fuck? Nějaká věž tady, kouzelnice. What the fuck? Já ani nevšiml, že tam nějaký tuto je. Oni je vykouzlej, je takhle. Potřebuje nějaký zvířátka. What the fuck? To je nějaký zvířátko, ale co může vyhýlovat? Bože. Celý ho znova. Yeah. No to je nějaký boss? Aha, je takhle. Je vánoční boss skoro, jak to zní k tomu. Vydáme kuličky. Tady je první drak. Jarvis, to je Jarvan, tak možná. Welcome to Wizard Peaks. This is my favorite supercharge spot. Use it to bash those wizards. Supercharge. Tak jo, ale první jsem to ještě chci vyčistit. Tak jdeme na ten supercharge. A život. Někde tady. Aha, to je. Oni tam vyloženě stojí přímo úplně přesně jak je potřeba. What the fuck? Shit, bullshit. Musím tam rozmlátit tu bedínku. Tady je co? Jo takhle. Musel vylecit. Jak ho rozbil? Bylo dobrý.
Hexus. Thank you for releasing me. Nemáš za co, pámo. Jsem vás zachránil 40. Ale turma jsem přišel. Tak jo, tak půjdeme. Jo, tady jsem chtěl. A takhle, tam musím supercharge. Ok, první si to vyčistím od těch debil. A tady máme další vej. Nenávidím tady ty krabice, ještě že už je pak vyndali, už je tam nedali do týhle. A další vejce, jej. Bylo to lehčí, než jsem se obával. Tak poslední dráče. Listen carefully, Spyro. There's a secret area in the artisan home. It is at the waterfall. Try jumping on the stones there. Artisan home? Waterfall? Sounds good. Artisan home, u vodopádu je nějaká tajná lokace. Podívat do toho dalšího světa, takže to až později. Ještě tu máme plouha. Když se podíváme ještě do plouha, já se tady u toho i najím trošku. Já vždycky spadnu úplně špatně. Štve mě ta kamera, strašně pitomá podle mě. Teď jsem spadl. A můžu to celý znova. To je hodně tvrdý level. What the hell? Proč? Bože.
Padra, konečně jsem to jen. Altair, Altair, asasino. Thanks for releasing me, Spyro. You have no idea how long I've been trapped in Crystal. Asi tak od Jeruzaléma, co jsem byl. Who are you again? I'm out of here. What the fuck? What the fuck? What the hell, ty vole, tak to jsem vážně teda nečekal. Ok, první si to uložím. Protože tady to vypadá, že to bude drama. Takový malý plošinky, už to nemůžu být větší. Vracíme se domů, hurá, 400 gemama. A jedním drakem. A teď se teda podíváme do dalšího světa, kde je ten vůbec tady s tím balónkem. Tady se jmenuje... Beastmakers, myslím. Beastmakers World. Hodně hezky teda. Tuhle hudbu dokonce tam mi připomíná něco z dvojky. Tady asi nemám chodit, že? Aha, to vypadá jedovatě. Jsem tam teda chtěl skočit, ale asi se what the hell? A pěkný domečky to mají, že se jim. Fuck! Že on není vodivej. Tady zbyli. Bruno. Nasty Nork is turning our swamp into an electrified junk heap. And it used to be so beautiful. I'm sure it was. Spyro je těžce všechny úplně na ně kašlat. To úplně je to jediné, co chce nakopat tomu záporákovi zadnici. Prase. Obsahuje prasata. To jde spálit. Tady máme další, to bude nějaký Misty Bob. To je nějaký prasečí. Pěkný level, ten se mi líbil Gexovi. A Gexe bych si mohl taky zahrát, když jsme u toho. A tady máme trunu na klíček, který ještě nemá. A život! Yes! Pojď sem. Hurá. Tam málo spadl. Pojď zase si z toho dělá hodu.
Metalhead. No, to je cool, to jsem mýval, když jsem to povedl. Taky po nás teda chceš co? OK, tak ten chce po nás, aby jsme osvobodili 50 drachů, což nebude snad problém. Vidíme, kolik tady v těch levelech bude, tak se někam vrátím, ale myslím, že to plním celkem slušně. Možná vracet nebudu muset. OK, ještě tam byla jedna území, kde jsem ještě nebyl. Jo, přesně, tam je další drak. Tam na té straně jsme ještě nebyli, tak jsem tady. Creeps. Spyro, it's great to see you, but I've got to go. No, tak jo, tak se měj, kámo. Je to 6 draků. A prase. Má tvrdší hlavu než já. Prase. Ok, ještě rozbijeme tady tohle. A uvidíme se v dalším partu, kde si projdeme. A si to vezmu od začátku. Takže zjistíme, jak se jmenuje ten level. A bude to? Tohle to bude to. Terry's Bridge. Tak zatím.